Horská služba je neodmysliteľnou súčasťou hôr, vďaka ktorej si môžete byť istejší na svojich cestách. Je to spoločenstvo, ktoré historicky vznikalo ako dobrovoľná pomoc kamarátov v núdzi. V šiestom dieli podcastu bude našim hosťom pán Ludvík Strejček, vyslúžilý člen horskej služby v Špindlerovom mlyne. Dnes sa nachádzame v stredisku horskej služby a oproti mne sedí pán Ludvík Strejček. Dobrý deň. Dobrý deň. Ďakujem, že ste prijali pozvanie do nášho podcastu. A vy pracujete v horskej službe v podstate celý svoj život. Ako táto vášeň k horám vôbec vznikla a v prvom rade, akú dlhú dobu teda pracujete pre horskú službu? Alebo pracovali ste? Tak ta aktivní činnost u horské služby pro mě skončila odchodem do důchodu, takže už 5 let si užívám zaslouženého odpočinku. A ta vášeň i ten nápad pracovat v horské službě, ten tak vznikl víceméně automaticky, protože jsem se v horách narodil, v Krkonoších žiju vlastně od útlého mládí nebo od miminka a vždycky jsem se věnoval zimním sportům, lyžování a od toho se odvinulo to, že jsem po skončení vojenské základní služby, když jsem přišel zpátky do Krkonoš, do Špindlerova mlýna, tak jsem se zajímal o to, jestli bych se mohl stát členem horské služby, což se mě splnilo. V roce 73 jsem se stal dobrovolným členem horské služby a o 2 roky později jsem potom nastoupil přímo do zaměstnání jako profesionální záchranář, pracovník horské služby ve Špindlu. A potom jsem teda od toho 75. roku 40 let vlastně pracoval jako záchranář tady Krkonoších. Čo všetko táto práca obnáša? Horská služba je vlastne ako pomáha ľuďom v núdzi. Je to iba o tej núdzi a pomoci, alebo čo všetko do toho patrí? No, není to jen vlastní záchranářská činnosť. Horská služba má spoustu dalších úkolů. Už historicky se horská služba vždycky snažila předcházet těm nehodám a neštěstím. Takže i ta pedagogická činnost z hlediska informovanosti návštěvníků hor, z hlediska prevence byla vždycky na stejné úrovni jako to záchranářství. A myslím si, že se to horské službě vždycky dařilo. V těch letech minulého století od doby vzniku horské služby, od těch 30. let, vlastně horská služba zejména působením na různých besedách, přednáškách, anebo i publikacemi v médiích se snažila vždycky těm návštěvníkům hor poskytnout ucelenou informaci o tom, jak by se na horách měli chovat, co je čeká a upozornit i na možná aktuální nebezpečí. Myslím si, že určitě to svůj dopad mělo a že jsme asi touhletou preventivní činností spoustu lidí uchránili od nepříjemností, úrazů a možná i těch fatálních konců, ke kterým bohužel čas od času i na horách dochází. Krkonoše jsou v tomto velmi zrádné. Čítala jsem mnoho článků a vlastně i hostia, kterých jsme mali naposledy vašu kolegyňu Alenu Zarybnícku, ktorá sa venuje počasiu. Horská služba je teda spojená úzko aj s počasím a s predikciou. Ako to má horská služba vlastne s počasím? Čo všetko musíte vedieť a čo všetko sa musíte naučiť? No tak horská služba už v rámci své pedagogické činnosti v přípravě budoucích členů horské služby tak v náplni těch školení a kurzů je samozřejmě i meteorologie s přihlédnutím k využití právě přípravy na eventuální túry po horách,
i na upozornění pro návštěvníky hor, kdy je třeba dobré, aby ti lidé věděli, že počasí na hřebenech je daleko horší, než jak se zdá tady v údolí. A zatímco třeba ve Špindlu fouká vítr rychlostí 50 km za hodinu, tak u Luční Boudy a potažmo i na Sněžce fouká třeba 150. A to lidé, kteří vlastně se zkušeností hor nemají takové zážitky, tak prostě nedokážou posoudit. Čili tady je určitě potřeba tu meteorologii znát a trošku předpovídat, předpokládat, co se může stát. Jinak historicky horská služba, zejména v době toho období reálsocialismu, kdy byla horská služba součástí jednotné tělovýchovy, patřili jsme pod Československý svaz tělesné výchovy, a tak třeba v případě špatného počasí na hřebenech vydávala zákaz hřebenových túr. Přímo jaksi takhle striktně vydaný zákaz, který se třeba ve střediscích oznamoval i v místním rozhlase. Vycházelo to v tom periodickém denním tisku a samozřejmě svůj dopad to mělo, ale ne vždy a ne všichni se tím řídili, protože pro někoho je to počasí absolutně nevhodné a nebezpečné a je zase skupina lidí, kteří se umí po horách pohybovat, jsou na to dobře vybaveni a vědí, jak se chovat. Čili i v Vánici, kdy je vidět na 10 metrů a vítr fouká 80-90 km v hodině, tak zkušený člověk dokáže dojít tam, kam potřebuje. A robí horská služba nějaké veřejné akcie, kde třeba se přesně rozpráva na tuto tematiku, že ako se správať v horách, alebo čo na seba, ako se obliec, protože častokrát aj tieto malé kvázi banálne veci. Niektorí ľudia tým, že nechodia na tie hory, tak to proste nevedia. Či aj tá osveta ako smeruje touto cestou? Snažíme se i v současné době, členové horské služby pořádají různé propagační akce, jednak pro mládež, jednak i pro širokou veřejnost. Pořádají se různé workshopy, na kterých je veřejnost seznamována s činností horské služby, kde se také vlastně vždycky hovoří o tom, co se na horách děje, s čím se ti lidé mohou setkat a jak by se měli v případě nějaké nouzové situace chovat a jak by se na ní měli také připravit. Takže i to je náplní činnosti horské služby i v současné době. Jednou z takých dalších věcí, o kterou se stará horská služba, jsou určitě tyčové značenia. Co to teda ty tyčové značenia jsou? No tak tyčové značení je vlastně pomůcka pro snažší orientaci v hřebenových partích hor v případě snížené viditelnosti. To je zase úplně historicky velmi vzdálená doba, kdy když začali obchodníci, kteří využívali obchodní stezku vedoucí přes hřebeny Krkonoš z jižní strany, z české strany na slezskou stranu, když ji začali využívat i v zimě, tak zjistili, že prostě, když je špatná viditelnost, takže ta cesta je pro ně nebezpečná. A tak nejdříve si začali značit některé ty důležité body v tom terénu při té cestě, takže byly ty tyče třeba ve vzdálenosti 200-500 metrů třeba. Ale s rozvojem budního hospodářství, kdy nejdříve se začalo hospodařit na horách ve vyšších partiích a pak se začaly ty boudy využívat i pro hostinskou a rekreační činnost, tak samozřejmě každý ten majitel nebo nájemce té boudy měl zájem, aby se tam ti návštěvníci dostali a dostali se tam pokud možno bezpečněji za špatného počasí. Takže si od té
hlavní cesty udělal svoji odbočku ke své chalupě a takhle postupně vlastně vzniklo celý tyčový značení, který dneska v Krkonoších, jestli se nemýlím, představuje síť zhruba kolem 140 kilometrů dlouhou. Ty tyče se vyrábějí většinou prořezem, probírkou v mladém smrkovém porostu. Jsou 3 až 4 metry dlouhé. Ten průměr je různý, záleží, jak ten smrček vyroste. A jsou zabudovány podél těch zimních cest, speciálně zimních cest, které se používají v zimní sezóně, v partích nad horní hranicí lesa, protože když je cesta, která vede v lese průsekem, tak není potřeba ji značit, ale tam, kde je otevřený terén, tak tam nad horní hranicí lesa se ty cesty značí a ty tyče jsou zhruba ve vzdálenosti, záleží na tom, v jakém terénu a podobně, tak zhruba 10, 15 až 20 metrů od sebe. Čili zajišťují to, že pokud ta viditelnost neklesne pod tu danou hodnotu, tak člověk vždycky ví, že od téhle tyče k druhý tyči vidím, čili jsem na správné cestě a budu pokračovat dál tam, kam potřebuju, nebo tam do nejbližšího bezpečného místa. Ano, vlastně po celé dĺžce jakoby hrebeňovky tu v Krkonošiach tyto tyčová značení můžete volně vidět a myslím si, že je fajn, aby ľudia vedeli o tom, že jim tyto značení můžu pomoct. Je tam samozřejmě daleko víc značiek a všetkého, co sa dá vo v prírode vidieť. Keď by ste si mohli spomenúť na nejakú kuriozitu alebo nejaké nešťastie, ktoré pre horskú službu vyhnutie života v horách je proste smutná skúsenosť. Čo by bola taká ako kuriozita? Čo sa stáva možno často, keď turisti idú do hôr a volajú možno na horskú službu? S akým problémom? Ono sa to časem vyvíjí a mění. Za mýho působení na horský, zejména v těch úvodních letech, tak většina těch záchranných akcí se týkala pátraček po zbloudilých turistech. Většinou se ty hledačky odehrávaly v noci, pochopitelně, protože ve dne toho člověka nikdo nepostrádal, až když večer nepřišel k večeři nebo manželce do postele, tak pak teprve začala scháňka. Také v té době nebylo telefonické ani jiné spojení s velkou většinou těch hřebenových bud, takže se nedalo ani dovolat. Mnohdy se stalo, že třeba jsme hledali člověka, který nakonec hledal útočiště a přespal někde na boudě, ale nebylo jak podat zprávu, anebo na to zapomněl. A těch věcí bylo strašně moc, ale samozřejmě, že byly i akce, a také jich bylo mnoho, kdy ten člověk skutečně potřeboval tu pomoc, kdy potřeboval v tom terénu najít a dopravit ho tam do nejbližšího možného bezpečí. Jako většina těch takových věcí, které souvisely s tou ztrátou orientace, se stávala zprvu velice nevinně. Začalo to třeba tím, že ten člověk jenom odešel kousek od toho tyčového značení, jo? Protože počasí bylo v té době docela slušný a během pár minut nebo pár desítek minut se to počasí tak zhoršilo, že pak už nedokázal tu cestu najít zpátky, protože stopy za ním zavál sníh. A bez mapy, bez buzoly nebo bez kompasu ten člověk byl ztracený. Tam se samozřejmě zase doporučovalo, aby si člověk pamatoval, z které strany mu fouká vítr, aby mohl určit směr toho svého dalšího postupu. Samozřejmě vodítkem svým způsobem bylo, ale on i ten vítr se točí. Takže není pořád stejný. Takže jako spousta těch věcí je spjatá s luční boudou. To je luční bouda. Ta historicky byla v minulém století místem, kde se odehrávalo
spousta lyžařských výcviků, škol. A ty školy samozřejmě lyžovaly v okolí Luční Boury. A vyšly ráno za sluníčka, než se stihli v poledne vrátit, tak už byla mlha zataženo, sfoukal vítr, sněžilo. Takže to bylo mnohdy náročné. Taky se stalo, že třeba skupina studentů vedená profesorem sjížděla z úbočí Studniční hory, mysleli si, že směrem k Luční Boudě a právě v té špatné viditelnosti při tom mizerném počasí ten pan učitel zvolil trošku špatný směr. Když to přeženu, naštěstí jel jako první z té skupiny a najednou zmizel. A tak ten další student, který jel v té řadě za ním, tak sebou praštil o sníh a zařval na ostatní, aby zastavili. Takže oni všichni ostatní zůstali na hraně Obřího dolu a pan profesor bohužel teda se zřítil do Obřího dolu a ten pád bohužel teda nepřežil. Takže to prostě hory to sebou nesou, někdy i sebelepší snaha, sebevětší příprava není stoprocentní jistotou, že se člověk do nějakého toho maléru nebo nějaký nebezpečné situace nedostane. Takže dalo by se povedať, že někdy je to skôr o štěstí, jako o tom, kde se člověk jako nachádza, protože aj zkušený člověk se může v horách ztratit, alebo může se mu stát nepředvídaná situace, že se dostane do hmly, alebo sníží husto. A může, ale říkám, zkušený člověk, člověk, který s touto alternativou počítá a je na ní připraven, tak se s ní většinou dokáže nějakým způsobem poprat. Horší je, když je toho člověka taková situace zastihne absolutně nepřipravenýho a nevybavenýho. No mně se stala minulý rok v Tatrách taká zaujímavá věc. Šli jsme jako s kamarádkou na turistiku, Tatry poznáme obidve, ale byli jsme právě na Slavkovskom štíte. Krásné místo, odkiaľ je neradno schádzať dole z cesty. A my sme sa vracali a mali sme so sebou tiež už pani dôchodkyňu, ale veľmi aktívnu pani, ktorá pozná hory, tak nás zviedla na inú cestu, že ideme s krátkou. Lenže my sme sa z tej skrátky nevedeli zorientovať a dokonca nám nepomohla ani GPS-ka. Takže vlastne sme sa ocitli v takom medveďom brelohu v podstate. Prišli sme dole do kosodreviny a už bola tma, mali sme čelovky, ako mali sme vybavenie. A hovorím, OK, tak ja si zavolám na Horsku, aby nám povedali, kde sme, keďže nám GPS-ko nefungovalo, ak nás proste nasmerujú. A chvíľku sme nad tým váhali, či nebudeme za úplných trotlov, že ako vyznáme sa v horách, ale zavolali sme a fakt nám to pomohlo, pretože nám to vlastne dodalo odvahu toho, že nie sme sami, ale hlavne, že nie sme ďaleko od cieľa. Že sme fakt ako boli kúsok od tej cesty, len sme nevedeli kde. Takže možno je fajn. Určite je fajn aj to, že ľudia môžu zavolať na horskú službu a fakt si môžu poradiť s tými súradnicami a ten človek na tej druhej strane ich navedie. Čo je také veľké ubezpečenie, že dobre, zvládnem to, nestratil som sa. Pretože predsa len ako tá cesta pre horskú službu tiež trvá, keď sa musíte niekde dostať ako pešky, že nemôžete ísť treba z helikoptéru alebo zasiahnuť nejak inak, tak tiež to trvá nejaký čas. Určite, to súhlasím. Myslím si, že v současné době, v době mobilních spojení odkudkoliv, kamkoliv, tak je výhoda, že i horská služba už má svoji vlastní aplikaci, kterou si člověk může nahrát do svého chytrého telefonu. A v případě, že se dostane do nějaký kritický krizový situace, tak pomocí té aplikace si může zavolat pomoc horské služby. A horská služba díky právě té aplikaci si místo jeho výskytu vlastně vytáhne z GPS mapy. Takže už se nehledá zbloudilec v rojnicích
v terénu o rozloze několik kilometrů čtverečních, ale horská služba většinou v tomto případě, pokud je ta aplikace využita, jede přímo na místo, kde toho člověka najde. Takže je fajn a myslím si, že hodně lidí už toho dneska využívá, nechci říct zneužívá, samozřejmě někdy se může stát, že k tomu dojde, ale většinou je to tak, že prostě ty lidi vědí, že horská služba je tady proto, aby jim pomohla, což jsme vždycky říkali, ať se nestydí a nebojí zavolat horskou službu, že prostě jsme tady od toho, aby jsme lidem v nouzi, teda ne ve finanční, ale v nouzi nejvyšší na horách, kdy je ohroženo zdraví nebo život, že jim prostě musíme pomoct, že jsme od toho tady. Takže ta technická vymoženost, která tam je, vlastně rok čo rok se to zdokonaluje, pomáhá to aj horskej službe zasiahnuť rýchlejšie, v podstate možno menej bez nejakých výjazdov, keďže tá aplikácia funguje tak spoľahlivo, že sa dá naviesť aj prostredníctvom telefónu. Jednoznačne som to nakousl v tý minulý odpovedi. Dřív proste, když sa hledal človek zbloudilý v terénu, tak sa svolávalo kde co, kdo měl nohy a ruce, tak šel na akci, protože se musel propátrat velký prostor. A dneska i na akci, při který je vyloženě mizerný počasí, tak třeba stačí dva lidi na čtyřkolce, na pásech, jo, protože vědí přesně, kam mají jet. A když vědí, že se tam dostanou bez problémů, že nebudou potřebovat žádnou další pomoc, tak tam prostě dojede dvojice a toho člověka zabezpečí a dopraví ho do bezpečí. Technika nám může vo veľa veciach pomáhat, čo je dobrá vec. A potom je tu samozřejmě veľa iných vecí, které to je technika zase zazdíva, takže má to dve strany a dve polohy. A čo vám všetky tieto roky práce pre horskú službu priniesli? Ako čo je taký najvnútornejší zážitok alebo nejaká taká myšlienka, ktorá z toho vzniká z tých rokov práce pre nich? No ťažko jednoznačne říct, co prevažuje. Ja som vždycky svoji práci v horské službe považoval za něco, co jsem chtěl dělat, co jsem dělal rád a co mě, jak se říká, naplňovalo. Čili nikdy jsem nežehral na to, že musím v noci vstát a jít někde někoho hledat ve Vánici, anebo že musím tamto zabezpečit, tamhle vystartovat. Prostě všechno jsem to bral jako součást toho, že můžu být na horách a že můžu dělat práci, která mě baví. Já si myslím, že robiť prácu, která vás baví, je to nejdůležitější a potom v podstatě ta práce má úplně jiný smysl, jako keď byste se museli do něčeho nutit. Souhlas. A mimo jiné, vy teda jste Krkonošák, pochádzate odtiaľto, čiže to tu poznáte veľmi dobre. Ktorú inú destináciu by ste si zvolil ako takú druhú najobľúbenejšiu pre šport, pre lyžovanie napríklad? No, ne. Ja budu trošku asi mimo vaše predstavy, ale kdybych se měl z Krkonoš někam odstěhovat, tak já bych jedině do Alp. Do Alp. A do ktorej časti Alp? To je úplně jedno? Mně to v podstatě jedno. Mě Alpy oslovili, mně se tam líbí. Jako tím, že člověk nemá zas tolik možností, i když v současné době už je to jenom spíš o penězích nebo než o něčem jiným. Ale tak prostě Alpy se mně líbí všeobecně a tam bych klidně šel. Ale jinak jsem celý léta říkal, že kdybych se měl v rámci Československa nebo České republiky z hor někam stěhovat, tak jedině do jižních Čech. Tak vidíte, južné Čechy jsou krásné, takisto jako celá Česká republika. Já to hovorím stále, že tím, že jsem odcestovala preč, tak si teraz daleko víc vážím toho, co mám doma, co je pěkné. Ďakujem vám moc za váš čas a za príjemný rozhovor a želám vám veľa prelížovaných a šťastných zážitkov na horách. A užívajte si zaslúženého dôchodku. Ďakujeme. Ďakujem taky. Mějte se hezky.
Vypočuli ste si len zlomok toho, čo by nám pán Ludvík mohol zdeliť. Slúžiť 42 rokov, byť plný optimizmu a oddanosti k prírode je akýmsi vytúženým prianím nás všetkých. Viete si predstaviť, koľko odvahy potrebujete, aby ste mohli robiť takúto prácu? So všetkou skromnosťou a nadšením je pán Strejček ozdobou a jedným z hrdinov krkonožských kopcov. Naše Krkonoše podcast môžete nájsť na Spotify, na Google Podcast a spoločne s obrazom na YouTube kanáli.